Právě jste doposlouchali první český rapový double CD. Dva nosáči tankujou super. Nechť se tedy 12. březen stane oficiálním dnem němectví. Den němectví slavte pojídáním wurstu, slavte jodlováním, sledujte německé filmy, sledujte nosáče, koukejte na německé porno. Mezinárodní den němectví vám přináší James Coe a Hugo Tox. Dva nosáči tankují super 1996 až 2006. Děkujeme vám za trpělivost, zřejmě jí bylo potřeba hodně. Toto je velkolepá krabiáda a my jsme rádi, že jste vydrželi až ke konci. Konec, la. Každopádně nezapomeňte, že 12. březen se ode dneška nebo od tohoto roku 2007 stává oficiálním dnem němectví. Nezapomeňte. 12. březen. Němectví. Tento rok zároveň s němectvím přineseme nové album Super Crew.